Jaký by byl svět bez sociální soudržnosti? Představte si naši zemi, v níž je hlavní hodnotou zisk. Vymizela solidarita a pomoc slabším. Co to může znamenat v každodenním životě? Do vaší vesnice přestane jezdit autobus, protože se to kraji nevyplatí. Ani pošta už sem dopisy a balíky nevozí. Když jste důchodce, jen stěží máte na nájem a normální jídlo. Kvalitní zdravotní péči mají jen bohatí. Zaměstnanec dostane za svou práci směšnou almužnu. Mladé rodiny nemají žádnou podporu při startu do života. Nikdo zkrátka nepodá lidem pomocnou ruku, když to právě potřebují. Že takový svět nechcete? Volte zemi, kde se nedaří jenom ekonomice, ale hlavně lidem. Volte ČSSD.